Tak čau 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 děcka, já jsem XL Kokoman a jsme tu u dalšího dílu z našeho single player. Let's play. OK. Jenom co bych chtěl ukázat. Vím, že jsem vydal nějaký video s vejcema a myslím, že jsem snad už nic jiného neudělal, nebo udělal, ale to jsem udělal za kamerou, protože by se to jako nemuselo stavět. A pardon, mám SMS-ku. Promiňte se drobný střih, to jenom tím, že já jsem něco dělal SMS-kou. A jestli, nevím, myslím, že by to mělo nahrát jenom můj hlas, takže mám nové sluchátka. Ano, natáčí. Teďko jsou Vánoce, před chvilkou jsem zrovna vybalil dárky, je to prostě natáčím. A měl by tam znít jenom můj hlas, takže uvidíme, jak to dopadne. A co bych chtěl poprosit, jestli víte, jak zrušit, abych neměl takovýhle čestky, nebo jestli to nejde zrušit, to nevím, ale jestli jo, tak mi poraďte, protože mi se to moc nelíbí, ty čestky. Nebo já zahraju to prostě na nějakém serveru, jestli jsem to nespustil kvůli tomu. A co jsme udělali? OK, tak víte, že tohle je takhle posunutý, cože, kam zmizely věci, proč mám sebe zrovna krumpáč, no nevím, no, a kam zmizely věci? Já nevím. No tady jdeme dolů. Takže OK. Nový sklad. A udělal jsem to na tohle teda. A tyhle blbosti. Blbosti. Tyhle item framey, myslím. Ano. A mě se to líbí. To jsem si musel udělat, protože za prvý. Vidíte, že já mám šípu hodně. Luků. Taky, takže to musím mít. Takže takhle. A no, v podstatě jsem chtěl jenom představit tohle. Jenom jsem chtěl prostě vás takhle pozdravit o těch Vánocích. Jako prostě, že jsou ty Vánoce, vyzkoušet tak ty nový sluchátka, ať to taky slyšíte. Ukázat ten sklad. A to je vše, ale nevím, co jsem tady ještě udělal. Já bych vám to všechno ukázal, ale teďkon hodně, hodně jsem takhle na svém novém dárku. To je tablet, iPad mini, jsem fakt na něm hodně, já jsem z něho fakt šťastný, ale to je jedno. A ten sklad, no myslím, že jsem se tady už se nic neudělal, myslím, že jsem snad ani nic netěžil, snad jsem vytěžil asi 2-3 bloky, pak jsem se 2-4 bloky, no tak tohle, to je trošku blbý, ale trošku představení tý nový, takže co jsem si připravil, za prvý se mi líbí tyhle 3D věci, koukejte. To vyhodíme to 3Dčko. Oh baby. To je fakt hezký. Takže 3D věci, to se mi líbí, a pak ještě se mi líbí, vidíte? Vždycky, když nevíte, jak se to jmenuje prostě, tak s tím projdete a je. A jo, vlastně takhle se to jmenuje. Takže tak, tady už jsem to taky všechno vyndal a co ještě jsem chtěl ukázat? Ještě něco, ještě. Něco v... jo, tohle. Petardy. Já to vždycky... koukejte. To mám připravený na Silvestre, já teď na to ukázat nebudu. A vždycky, když to pustím, já jsem zkoušel asi tak dvě, jsem to pustil, a vůbec mi to nebouchlo. Jestli víte, jak to udělat, tak mi poraďte, prosím vás. Někteří to říkají, že to je texturpackem, a protože já myslím, že nějaký texturpack určitě mám, protože to bych neměl pak tyhle blbosti čestky. Jak je všechno normální, no a... takže tak. A jenom jsem vás takhle chtěl pozdravit, jinak jsem už nic jiného neudělal, jenom toto, takže takhle, OK, takže šťastné a veselé, no to asi říkám pozdě, ale i tak, byste si je prostě užili, lepší než nikdy, bych vám to řekl, takže takhle, říkám pořád, takže takhle, no já doufám, že ten zvuk bude dobrý. Hodně dobrý, mám sluchátka od Logitechu a trošku jsme s mojí mámou jsme přemýšleli, jak to dát na tu hlavu. Pak jsme přišli, že já to musím dát, že to není normálně, jako že to položím přes hlavu, ale za hlavu to musím dát a takhle mi to drží. Takže a měl by ten zvuk být dobrý. Takže uvidíme, jak to teda bude. Video vydám, ani nevím, no to asi bude docela dost rychlý, takže to bude líp vydávat, líp se to vydá. Takže tak. Tak já jsem vás chtěl pozdravit, šťastné a veselé, stromeček zatím si neplánuji, že si postavím, protože už jsem stejně jako těch Vánoc. Možná příští rok, já to tedy fakt chci udržet,
Někdy by si mi pak zase, že prostě ne, třeba kdyby jsme s ní skončili, ty ostraníme nebudu a pak by si zase někdy mohli rozjet, prostě řečil by nové věci, že o Minecraftu, takže jsme to rozjeli třeba a nějak takhle, takže tak jo, tak si užijte Vánoce, doufám, že jste dostali to, co jste chtěli, tak jo, tak ahoj, ahoj.